22:1 a je to branka! Střílí Ondřej Procházka, Karlovy Vary vedou 1:0. Teď další střela, další branka! Plutnar vystřel od modré čáry a zdá se, že to bylo bez teče. Ale tohle je třetí branka! Tak dnes je vše jinak. Sníženo 1:3. No krásná přihrávka, je to branka. 4:1. A tohle je další branka. Matěj Tomek prostě a jednoduše dnes nemá den. Jasnou jiskra, hůře také je, 1:6.